Sledujete Mixer Show Očko, máme tady hosty a my jsme rádi, protože ne vždycky se tady ukážou krásné dámy. Ty lichotníku jeden. Ne, tak když se podíváte, tak opravdu Misty nelže. Každopádně já s dovolením začnu teda tady u prezidentky Czech Dance Organization, jestli to říkám dobře. Říkáte to výborně. Eva Vlková. A potom tady máme choreografku a taky zakladatelku taneční skupiny Art Factory Tess. Ahoj. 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 Já jsem se chtěl zeptat, tady zkrátka CODčko, to je Call of Duty, ne? Nebo... Ne, to je CDOčko. A. My už jsme mysleli, že pokecáme o počítačový hře, což je střílečka Call of Duty, a to není ono. To je škoda. Tam bych se asi nepřipojila. A dvojku máme rádi, no. Jsme se tě chtěli zeptat, za jak dlouho si ten to poslední dohrála. Díl dohrála, dostřílela, tak to ne. Ale pojďme teda mluvit o tom hlavním. A to je Czech Dance Masters 2016. To je vlastně akce, grand finále, můžeme to tak nazvat? Určitě, je to všechno to, co říkáte. Mm-hmm. A teď už je prostor na tobě, protože my ty informace samozřejmě víme, že tam bude strašně tisíců, 15 tisíc asi tanečníků. 15 tisíc tanečníků, je to pravda. Podobně, tak kdy to bude, co se bude dít přesně? Já ty informace uvedu na pravou míru. Czech Dance Masters je název taneční tour, která v podstatě čítá 16 soutěží po celé České republice, celkem 23 soutěžních dní a celé vyústění bylo před týdnem v Brně, končil to mistrovstvím České republiky ve streetových disciplínách a za další týden, to je právě 26. až 29. 5. bude v Praze v Holešovicích na výstavišti velké grand finále pro ty nestreetové disciplíny. A to všechno dohromady bude potom završené takovým velkým gala večerem. A celé je to Czech Dance Masters 2016. Okay. Tak a kdybychom to měli zopakovat, tak to neřekneme. To může jenom prezidentka. Odzadu bychom to dokázali. No určitě. Super. Na tom grand finále, jak to bude probíhat? Bude to v něčem jiném než ty předchozí zastávky? Mm-hmm. Bude to jiný v tom, že my jsme poprvé v historii Czech Dance Organization sloučili všechny mistrovství České republiky, kromě těch streetů, kromě těch hopperů, který mají tu tradici v Brně, jsme je sloučili do jednoho a tím pádem je to velké grand finále Czech Dance Master ve všech stylech. To znamená, že tam bude k vidění jak jazz, moderna, balet, disco, step, belly dance, tedy příšní tance, v podstatě všechny možné druhy. A dohromady pole dance, ten ne. Ten ne. Tyče tam nebudou. Ty to tam nevadí, nemáme. To ty tam nemáme. No a to zajímavé nakonec, gala večer, aby byl atraktivní, snažili jsme se pozvat i hopery, aby si v podstatě udělali takový souboj všech disciplín, takže na závěr ten gala večer se potom utkají top 10 nejlepších choreografií v jednotlivých dětských, juniorských a dospělých kategoriích proti sobě. A kdo tak rozhoduje o tom, kdo bude teda ten nej? Máme tam jako haberu nějakého takového tanečního, nebo jak je to? No, skoro dá se říct. Jo. Určitě jsme pozvali taneční odborníky, které v podstatě mají tradici v naší organizaci, ale pozvali jsme i takzvané VIP hosty, příjemné, krásné, mladé. A pozvali jsme Petra Čatka, který přijal pozvání a moc se těší. Evu Samkovou jako sportovkyni a inspiraci pro všechny tanečníky k tomu, že když máte sen, tak lze všechno. Taky olympiáda. A mnohé jiné, máme tam i herce a máme tam, já nevím, propagátory a v podstatě majitele různých tanečních stáží a tanečních kempů, takže zajímavý. Super, teď přejdeme teda k choreografce a zakladatelce taneční skupiny Art Factory, Tess. Krásný líčení. Co to znamená všechno? No tak je to spíš takový artový spojení, protože jsme se jako nakombinovali do kostýmu, takže naše kamarádka Ester nám udělala krásné líčení a tak jsme se přišli dneska prezentovat. Já jsem říkal, že to je v nějakém indiánském kmeně, ne? Trošku. No, hvězdní války trošku. Ale v dobrým samozřejmě. To miluje. Co budete tancovat dneska tady u nás? Budeme tancovat choreografii Elastic Heart, kterou jsme vlastně vyhráli na Beat Streetu nejlepší choreo dne v dospělé kategorii, takže je to taková srdcovka naše. Zpěvačka Sia, úžasná, Sia, že jo? To miluju úplně tu ženskou. A vždycky paruku. A co se týče teda vaší skupiny jako takový, tak už určitě za sebou taky máte nějaký úspěch a podobně, že jo? Určitě. Fungujeme teda krátce, jenom 2 roky, ale letos v lednu jsme vlastně vyhráli největší battle v České republice Dance Floor Attack, takže máme i v tom freestylovém úspěch. To je battle, no, to je takový zase freestyle a battlovat a proti sobě. Já se musím zeptat na jednu věc, promiň, že tě přerušu, ale stane se někdy, že by si fakt normálně ty tanečníci dali třeba fakt facku, protože když to vidíš v těch filmech, jak jsou vždycky přijdu a... Víš, tak... Jako nesmí, neměli by se vůbec dotýkat. Ne. Nějaký loket, nenápadně, prosím. Vy určitě budete na Czech Dance Masters 2016, jenom se chci ještě zeptat, jaký jsou šance vyhrát to grand finále. No tak my doufám, že pro nás velký. Nejvíc. Jako. Budeme bojovat. Paní prezidentko, určitě. Jako, jo, Evi.
Ty nemůžeš stejně ovlivnit. Já nemůžu ovlivnit vůbec nic. Každopádně určitě můžu, ale pro diváky zajímavé informace, že třeba proti Art Factory, který tančí v šest dam, můžou jít klidně 24členné týmy, takže to bude určitě zajímavá podívaná. Tak uvidíme. Teda shrneme, grand finále je teda kdy, kde? Grand finále je 26. až 29. května v Průmyslovém paláci na výstavišti na dvou stagech a v neděli 29. gala večer, kdy půjdou všechny styly proti sobě. To bude slušnej mejdán teda, tak vám přejeme, ať se to podaří, samozřejmě těšíme se na to, jak nám za chvilku zatancujete. A teď jdeme na muziku na přání. S tím, že teda potom bude tanec, jo? Pozor. Muzika od tebe, že jo? Ty jsi vybrala. Tak co to bude a pro koho? Song jsme vybrali The Internet Girl, protože máme rádi a je takový hodně vesmírný klip, takže se nám moc líbí, protože jsme takový jaký vesmírní. A komu to pošleš? Pošlu to svému snoubenci. Oh, a Art Factory celý. To jsi neřek. Tak hrajem.